jsem tady Volák z nedaleký Valtrus. Chtěl bych tady předem říci, podotknout a zdůraznit, že se nás ta havárie nešťastná, tragická, dotkla velmi bezprostředně, a to i přesto, že oběti byly z dalekého Rumunska. Musím říci, že na ně myslím, hlavně na jejich rodiny pozůstalé každý den, protože ta událost se stala opravdu nečekaně, byla šokující. O to víc, že to místo té havárie je zhruba 400, možná 500 metrů od našich prvních obytných ulic. Je pravda, co tady padlo, můžu podtrhnout to, že to případné riziko, které mohlo nastat a naši občané, často pracující v tomto areálu chemických výrob, se obávali dalších následků. Měli jsme poměrně málo informací, na tom doufám, budeme jenom zlepšovat komunikaci s Unipetrolem RP a i s integrovaným záchranným systémem. Ještě jednou bych chtěl vyjádřit upřímnou soustrast nad všemi šestmi oběťmi. Jedna dílčí, aspoň malinká dobrá zpráva je, že se tento týden z nemocnice vrátil člověk, který z Veltrusy a s nedalekými Vojkovicemi úzce souvisí a už byl propuštěn do domácího léčení. Vypadá to, že nebude mít těžké následky. Držím palce vaší iniciativě. Byl bych samozřejmě rád, aby se zobecňovalo až po tom, až bude dokončeno vyšetřování, které je, jak jsem vytušil, i z mé pozice jaksi stranou, ale probíhá intenzivně, ať už mezi inspektorátem práce, kriminální policií, bezpečnostní práce, tak samozřejmě doufám, že se z toho poučí dvě velké společnosti a zaměstnavatelé místního regionu Unipetrol RP a Asintos bývalý Kaučuk. Protože bez této spolupráce mezi velkými zaměstnavateli, bez posílení investic do bezpečnosti, aby se maximálně dokázal vyloučit třeba i lidský faktor, který v tomto mohl hrát roli, nebo nějaké podcenění v komunikaci, tak aby občané a pracující se cítili pokud možno bezpečněji a měli jsme tuto událost už jenom jako oddělenou historickou tečku.